Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme takovouhle pěknou nabíječku od Litokaly na Lion články. Ono to, jo, NIMH CD 3,7 V Lionky 18650, bla bla bla, takže v podstatě takovej univerzální nabíječka. Hele, myslíte, že mi to jako napadlo, jo? Že už se v tom někdo hrabal. No, jdem se podívat, co nám k tomu pán píše. Mám zde nabíječku Litokala LI500, zpočátku funkční nabíjela. Po chvilce celé kilo nabíječky, horké, displej zhasnutý. Po vychladnutí nedetekuje žádnou baterii a na displej neustále svítí 0. Na svorce číslo 1 pro baterii je napětí 12 V místo 4,5. OK, Číňan mi to refundoval, nabíječku mi nechal. Nabízím do videa na opravu. OK, takže jdeme se na ní tady podívat. Z toho teda v první řadě vypreparuju, jo, dobře, taky nemusím preparovat. Tady je teda display, nepředpokládám, že bychom ho... No, když nechat si ho tady můžem a zkusíme to teda zapnout. Co jsem si přečetl, tak input je 12 V, takže já to připravím. No a podíváme se, uvidíme, co uvidíme. Mám tedy připravených 12 V. Trošku jsem ubral na proudovém omezení, protože jako takhle na prázdno, kolik to může papat. A zapínám. 0. OK. Topí tu něco. Odběr máme 0. Takže ani nepředpokládám, že by tu něco topilo. Jdeme merať. Vidíte tu ten krásný displej, mňam. Takže, který proti kterému, tenhle proti tomuhle. Máme tady 4,9 V. O, 12. 4,9. 4,9. 4,9. 12 V je celkem dost, co? Je to šlehlý přímo na výstup, respektive na vstup. Ano, je to šlehlý přímo na vstup, protože čím zvedám nebo snižuju napětí, tak tím se mi zvedá a snižuje i tady. Tady teda předpokládám, že to bude nějakým způsobem zastabilizovaný. 4,9. 4,9. OK. Takže problém je evidentně tady na výstupu numero uno. B1. A my ten problém jdeme identifikovat tedy. Takže tady budou dle mého 4 nezávislé spínané zdroje. Tady budou 1, 2, 3, 4 MOSFETy. A když se teda podíváme, tady je v podstatě všude ground, tak když se podíváme na jednom 4,9, na druhém 4,9, na třetím 4,9 a tady nečekaně 12 V. Takže v podstatě pro nás je v tuhle chvíli problémový tady ten spínaný zdroj. Jo, tady bude zřejmě driver pro tenhle ten MOSFET. Tady bude cívka, nějaká usměrňovací dioda. Děláme se, jestli je z druhé strany něco. Tady. Úplně zatím jako netuším, ale dle mýho bude prostě problém v tom spínaném zdroji. A to takovej, že on z těch 12 V vstupních vyrábí to napětí, který je třeba na tom výstupu. A tady ten zdroj teda úplně dobře nefunguje a dle mýho bude někde něco švihnutýho přímo na vstup. Takže se podíváme. 12 V, samozřejmě to musí být ten, na který je úplně nejhorší přístup.
A jdeme na ground. Tady jdeme na 12. Takže tady. Vypadá, že ten MOSFET zůstává furt otevřený. O, trošičku jsem se potřeboval zorientovat, to změna, tohle není driver, tohle je power MOSFET. O, když se podíváme, tak vlastně z jedné strany je ten MOSFET připojený přímo na plus. No a vy nevidíte na měřák, ale určitě mi věříte. Je drain jde na plus a tohle je buck konvertor, což teda znamená, tady máme plus, tady máme drain, source, gate je tady, ten nás teďka nezajímá, source jde na cívku, z cívky jdeme tady na usměrňovací diodu a z diody frčíme sem. Respektive ještě tady na ten MOSFET a pak frčíme sem, ale to nás momentálně jako nezajímá. Tady máme ještě jednu diodu, která je druhou stranou připojená na ground a ta dioda je tady k tomu, aby když nám teče proud směrem do té cívky, tak vlastně dioda je v uzavřeném stavu. Jede nám v podstatě takhle nám jede plus, když to řeknu na férovku tak, jak to je. Ale když ta cívka se jakoby vybíjí, nebo vlastně jakoby kolabuje to magnetické pole, tak se otočí polarita a aby nám to nestřelilo zpátky do toho MOSFETu, tak je tady ta dioda, která to vlastně propustí. Tady je katoda a v tu chvíli, kdy my sem, hele, zjednodušeně, v tu chvíli, kdy my sem napustíme plus a nabijeme tu cívku a ona se nám začne vybíjet, tak vrací zpátky minus. A v tu chvíli tady je vlastně katoda a ta dioda je v propustném směru a vybije se nám to vlastně do groundu. Tak. Nemám kontakt momentálně, jo, ani nemůžu mít. A vybije se nám to na ground. Samozřejmě problém je v tom, že ten MOSFET nám tady skočil do zkratu, že? Jo, když se podíváme na jakýkoliv jiný, tak jako samozřejmě source drain nám nemůže pískat. Takže ten MOSFET je v háji. Jeho gate je řízený tímhle malým šmudlou, což asi bude zřejmě nějaký transistor. Já jsem to úplně jako nezjišťoval, takže... A ten je nastřelený taky a máme tady 140 ohmů. Mně se to úplně upřímně nechce vůbec řešit, takže já dám pryč ten MOSFET, dám pryč ten nastřelený transistor a v tu chvíli by nám měly začít fungovat aspoň tady ty tři výstupy. Chám to vychladnout, to můžeme si zkusit ještě ten MOSFET teda mimo desku, že je skutečně prostřelený. Jo, takže ten je, tady je čistá nula, ten je úplně durh. A tady... Tenhle ten vypadá, že je nakonec v pořádku.
Protože těch 140 ohmů, který tady byly, z desky nejdou. Ale snadno se nám to mohlo vracet někudy přes ten MOSFET, jo? Nevím, kudy je to jako vedený, ale... V tuhle tu chvíli mám všude OL. Takže ten bude asi v pořádku. Takže já ho tam zase nafouknu zpátky. Škoda, že jsem to neskusil hned, ještě než jsem ho sundal, ale tak to je jako detail, že jo. Už tam stejně není zapotřebí, ale... OK. Jau, nechám to vychladnout a pak to zkusíme zapnout. OK, to jim musí stačit. 0. Nul může krásně znamenat, že nemáme zapojenou žádnou baterku, takže vyzkoušíme si připojit baterku, jestli nám začne detekovat. Jenom si zkontrolujeme ještě tady teda nějaký napájení. Tady by se měli mít 12 V. Nevidíte, že? Tady bychom měli mít teda 12 V. A tady už bychom měli mít tady prd, ale 4,9. Vidíš to. 4,9, 4,9. Přesto se nám sem vrací těch 4,9. Těžko říct. Nicméně display reaguje na ty tlačítka. Já to zkusím nějak trošku sestavit a zkusíme tam hodit to nějaký článek, jestli nám to začne nabíjet. No, já jsem to musel trošičku poskládat, protože samozřejmě tyhle kontakty, když je nechám jenom na té desce, tak úplně moc nedržej. Teď se tam teda pokusím nějakým způsobem narvat baterku. Hele, o USB, to znamená, že máme na tom výstupu USBčkovým jako teďka nějaký napětí, že by to fungovalo i jako powerbanka v podstatě. Jo, vypadá to, že jo. Hustý, to je dobrý docela, to se mě docela líbí, akorát teda nemáme kontakt zrovna na té baterce. Nebo to znova zheblo. 5,12 V, takže ono to funguje i jako powerbanka. To je dobrý, to se mi líbí. Hele, jdeme to zkusit zapnout, já mám na sobě břile, kdyby mi to chtělo explodovat do ksichtu. 0. Charge. Vypadá to, že to nabíjí. Já radši teda změřím, co to tam žene. Ono to měří i vnitřní odpor. Tady máme proud nějakých 500 miliků, že to tam žene. Ale máme napětí 4,182. Vy to nevidíte, že? 4,198. Napětí 12 mili, teda vnitřní odpor 12 mili-ohmů. Jsem dám ty brýle, doufám, že si tato nabíječka nerozmyslí. A zkusíme si tady, co můžeme nastavovat. Momentálně to vypadá, že nic moc. No nicméně nabíjí to, jako teď to funguje. Jelikož já ještě teda napíšu pánovi, jestli ji chce teda opravit s tím, že si zaplatí toho šmudlu. A nebo jestli, protože on mě to psal s tím, že si ji mám nechat a já ji jako v podstatě nepotřebuju, takže jako abych kvůli tomu teďka něco objednával, jako se mě nechce, protože šmudla bude stát 5 korun a 150 poštovní a navíc ani nevím, jestli ho úplně splaším.
Nicméně ano, fungujeme bez problému. Ještě koukám, vy si tady můžete zvolit, jestli chcete nabíjet, tak jsem to... Nějaký rychlej test, nortest, to bude asi jako hlubší test, a pak si tady můžete nastavit, jakým proudem chcete nabíjet. Takže fast test, ne? Charge, tak pojď. Mám to nějak dlouho podržet, nebo jo. 1 ampér. Možná ty mosfety, ty velký, že budou na nějaký jako test nebo něco, jo, na testování té baterky, že ji začnou jako rychle vybíjet. Hele, nic se tady nehřeje. Všechno funguje, jak má. Takže, hele, za mě, i kdyby měly fungovat, jakože nejspíš budou fungovat jenom tady ty tři. Nevím teda, odkud se sem vrací to napětí tady na ten první, protože to máme odpojený, ale... Nevím, co by se stalo, kdybych sem tu baterku... Ale to jako nevím, co by se stalo. Pojďme si to vyzkoušet. Máme tady, můžeme tady laborovat, tak pojďme laborovat. Máme to připravené. Takže hele, vkládám baterku. To USBčko vypadá, že by mohlo fungovat. Ano. Já si myslím, že nám nebude fungovat nabíjení té baterky. Jo. Zapínám nějaký napětí do toho. Ale jasný, no, protože nám... Jo, my nemáme... Ten, jo. Teď zapínám napětí. 0. 4,15 charge. To jsem strašně zvědavý, jestli to začne nabíjet teda. End. Ale já si myslím, že to prostě jenom nebude nabíjet. Ale že se jako nestane nic nekalého. 4,159, no jasný, tak to je ale z té baterky. Takže v podstatě bude fungovat si myslím všechno, včetně toho testu. Hele, můžeme si zkusit zapnout ten test, protože si myslím, že ten test je řízený těma druhýma mosfetama. Třeba něco vidět, děkuji. Fast test, já tam dám nejmenší proud. No to si musím teda počkat, až se to, až si to dobliká. Ten test vypadá, že běží normálně. Já zkusím vzít ještě jinou baterku, nechám to tady běžet, jdu pro jinou baterku. Když to zachvátí plamen, máme tady úplně nový hasičák. Zkusím schválně najít nějakou, co je aspoň trošku jako vybitá. 4,130, no tak uvidíme. Hele. Tohle teda vypnu zatím. Dáme sem tu druhou. OK, USB. Zapínám. Dokud to bliká, tak se ten charging nezapnul, jo? Ona podle mě přes current sense resistor zdetekuje, že tam neteče žádný proud a vypne to nabíjení, skočí tam end. A nebo taky možná ne? Možná
Já to prostě jenom nebude nabíjet. 4,128. A nestoupáme. Podle mě to asi fakt jenom nebude nabíjet, jo. Předtím tam možná rovnou skočilo end, protože ta baterka byla jako nabitá. Ale prostě to tady na tom slotu jenom nebude nabíjet, no, aby z toho MOSFETu tak jako čekali jste něco jiného. Ale já tady samozřejmě nějaký MOSFETy mám. Z desek z notebooků, že jo. Takže jsem tady nějaký našel, ale potřebuju zjistit, kolik leze na gate toho MOSFETu, protože já tady mám MOSFETy, které jsou jenom do 20 V, do 12 V na gate. Já jako nevidím důvod, proč by tam lezlo víc, ale stát se může cokoliv. Já potřebuji, až to začne nabíjet, tak změřit, kolik leze na ten gate. Volt. 63 kHz. Ukázal bych vám to, ale už jste to viděli hodněkrát a já mám málo rukou, takže 12 V, no, to je takový hraniční. Tak jsem asi našel, my tady v tuhle chvíli máme 9435, což je ta P kanálový MOSFET, 30 V, 20 V na gate, 5,1 A a 2 W power dissipation. A já tady mám desku, kde jsem teda vyčmuchal drain source voltage, 30 V, gate source voltage, 20 V, takže 30, 20, minus 30, 20, jo, to by mělo sedět, drain current dokážeme až skoro 10 A, při nějakých 25 stupních, dobrý, tak i jako kdyby to bylo 7, tak jsme pořád vejš. Pulzní proud, respektive jako v pulzu, tady je nějakých 70 A, to jsme v poho. A maximum power dissipation 2 W, což máme i tady. A nožky nám sedějí, jo. 3 source gate. 3 source gate a nahoře je drain, takže jdem ho tam napálit a uvidíme, jestli nám to začne nabíjet. Tak máme teda našeho dárce. Já se pokusím v tom chaosu najít flux. Musím si ho sfouknout dolů. Budem doufat teda, že je dobrý a bude dobrý i po tom, co s ním skončíme. Přitopím a nechám 450, aby měla vyjít. OK. Dárce si dáme stranou. Hele, já v první řadě ten MOSFET to proměřím, jestli je v pořádku, protože to je z desky, která mi tady leží na díli. Takže samozřejmě nevím. Takhle dobrý, takhle dobrý. Source gate. Vypadá taky v pořádku. Děláme se, jestli naměříme diodu mezi drainem a sourcem. Takhle nic. Takhle měřím diodu. Jo, tady. Ukážu ho otevřít. Jo, super, takže je i otevřený. Takže by měl bez problémů fungovat. Teď je zavřený. Nebo není? Jo, to už je ta dioda. OK, jdem ho tam šupnout a uvidíme, co to tedy udělá.
se musím podívat, kde máme tečku. Tečku máme tady. Takže předpokládám teda, že tam patří asi následujícně. No, kdybych já si tu pinzetu očistil. To by byl tak skvělý život, kdybych nebyl línej. Ani ne línej, ale to vždycky chci jako honem honem, ať vidím, jestli to funguje, víš co, a pak si udělám úplně pakárnu. Takže jdem na to, já to dám nějak tak, ať něco vidíte. To by asi šlo. No, jako nutkání to ještě přelíznout páječkou, ale uvidíme. Takže gate jsme říkali, že jde sem. Tady jdeme na plus. A tady jdeme tady jdeme na diodu ještě, sorry, takže ne, kecám, tady jdeme na cívku nejblíž, takže všude nuly, všude pípáme, takže předpokládám, že to bude fungovat. Já to vyčistím, připravím a zkusíme si to. Takže máme to připravené a já tady musím uklidit ten bordel. Takže vkládám baterku, zatím neočekávám žádný fakel. Takže 5 voltů máme. Připojuji napájení. Předtím tady na tom počítadle mi za nějaký 3 minuty nevyskočilo vůbec nic, jo. Tak uvidíme, jestli to teď začne teda nabíjet. Vypadá to, že normálně nabíjíme. Pojďme si teda změřit ještě nějaký napětí. 4199 2 201 202, hele, jaký větší důkaz toho, že nabíjíme, byste chtěli? Si tady jenom šáhnu. Ten MOSFET je úplně studený. OK, to vypadá dost dobře. Tam nějakých 500 milíků, 3. Čtyři, hele, nabíjíme, takže super. Pojďme ještě zvýšit proud na 1 ampér. Takže držím 1 ampér a počkáme si. Nabíjíme, MOSFET je ani ne vlažný, jako ten je normální pokojová teplota. Se podívat, měli bychom začít opět stoupat teda.
hodně záleží na tom, jak tam taky přitlačím ty hroty. 17, 18, 19. No, asi započali jako proces vybíjení teď, nebo ne, 19, hele, nabíjí to, jo, evidentně to nabíjí, protože ten proud je vlastně měřený na těch current sense resistorech a kdyby tam žádný proud nešel, tak to pochopitelně nic jako nezměří, takže paráda, máme opraveno. Pojďme si jenom pro úplnost ukázat, jak teda ten buck konvertor funguje. Takže tady máme teda nějaký zdroj napětí, my jsme tady měli 12 V, tady máme ten náš MOSFET, který jsme měnili, tady je dioda, tady máme cívku. Tak, v tu chvíli, kdy ten MOSFET sepne, tak vlastně na tu cívku připojí plus, zde už je přítomný minus. V tu chvíli, kdy je ten MOSFET teda sepnutý, tak nám nabije tu cívku. Na té cívce se vytvoří magnetické pole a v tu chvíli, kdy se ten MOSFET vypne, tak to magnetické pole nám skolabuje, tady se nám otočí polarita a ten proud vlastně začne jít tímhle směrem. Jo? Do téhle doby, kdy máme ten MOSFET seplej, tak nám to vlastně teče takhle. Takže, co se tady děje? Ten MOSFET v podstatě jenom nabije tu cívku a ta cívka, tím jaký skolabuje to magnetický pole, tak vlastně švihne zpátky ten vysoký proud, díky kterému vlastně vzniká ten vlastně jakoby ten přírůstek toho proudu. Tohle z toho PWM-ko nám reguluje vlastně o výstupní napětí v rozsahu 0 až v našem případě třeba 12 V. A tady ta dioda je tady velice důležitá, protože ta zabraňuje tomu, aby vlastně ten proud při sepnutém MOSFETu, aby vlastně, nebo respektive, když to sepne, tak jde do té cívky a ta cívka, když švihne zpátky, tak my nechceme, aby nám švihla do toho MOSFETu, ale vlastně ta dioda dovolí týct to tomu proudu v tomhle tom okruhu. Vy pokud, protože na té diodě, to je klasický PN přechod, který má, dejme tomu, úbytek napětí žádná celá 7 V, tak samozřejmě, kde vám vzniká úbytek napětí, tak vám vzniká i ztráta výkonu a ta dioda se hřeje. Takže vy pokud to myslíte s tím výkonem skutečně vážně, tak se sem místo té diody se sem vloží MOSFET. Tahle dioda už tady není, jo. Tak se sem vloží MOSFET, který je opět řízený nějakým PWMkem. A pokud je tenhle ten MOSFET sepnutý, tak je tenhle ten naopak vypnutý. Pokud je tenhle vypnutý, tak tenhle je naopak sepnutý. Pak vlastně my si můžeme nabít cívku, tenhle ten se vypne, cívka nám švihne zpátky, tenhle ten se zapne a dovolí týct vlastně o proudu v tomhle tom okruhu. Takhle tady vlastně dochází k tomu boostování toho proudu. Je to jako, čemu to přirovnat? Hele, je to jako kompresor. Vy si vlastně do té cívky tady nafoukáte v uvozovkách nějaký vzduch. Ta cívka, jako kdyby to byl balónek, se vám takhle zvětší. A protože ten balónek má samozřejmě nějakou tenzi, tlačí ten vzduch ven, tak v tu chvíli, kdy vy ten vstupní ventil uzavřete a otevřete výstupní ventil, tak ten balónek se rychle vyfoukne ven. Jo, tak jako v podstatě takhle to funguje, dalo by se říct. Jako takhle to funguje. No a k tomuhle z tomu videu je to teda všechno. Máme úspěch, litokala vypadá, že funguje, jako ještě musím najít nějakého odvážlivce, který ji smontuje. A já vám popřeju pěkný den, dost pravděpodobně i šťastný nový rok, protože pokud se nepletu, tak tohle video by mělo vyjít někdy kolem 28. prosince, což je zhruba za 29 dní.
Takže šťastný nový rok, moc se nebožerte a uvidíme se v podstatě příští rok. Sledujte kanál našeho moderátora Marťase, popisek máte dole v odkazu. Marťas tam má spoustu pěkných oprav, takže myslím si, že nebudete litovat, když ztratíte trošku času a půjdete se tam podívat. Jinak samozřejmě děkuju všem svým příznivcům, děkuju všem členům, děkuju všem, kteří mi posíláte věci na opravu a koukáte na videa, sdílíte, lajkujete, pokud se vám tohle video líbilo, tak ho můžete taky sdílet, lajkovat a komentovat a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Čau čau.